to je třetí part, anebo ten díl, jo, nebo part, to je jedno, prostě tady máme ten třetí, jo, jak jste chtěli, takže, no, nevím, prostě vám ho natočím, takže jdeme na to. Takže. To už bude ten taťka. Čau. Čau. Čekat. Čau. Koukej, co mám. Fakt? To je naše? Ano. Jupi. Aspoň můžeme kupovat něco dobrýho a jsme boháči. Už já tě tak miluju. Já tebe taky. Holky. Ano. Co je? No, koukejte, co vám taťka udělal. Dejte si ty vaše peníze do trezoru a my si zase kdo nějaké taky vezmeme. No dobře, ale ne všechno. OK. Násegra. Díky. A tady máš ty. Děkuju. Tak mami, já si jdu koupit nahoru V-Bucksy do Robloxu. Dobře. Tak. A já si jdu asi koupit nějaké hláčky. Dobře. Nejdeme nahoru, mami. Asi jo. Ale nevím, jestli někam třeba vyrazí, jakože oni to mají utratit a prostě, že budou bohatí teď jak kdyby a že si můžou jako něco koupit, protože v jednom je 5 milionů nebo prostě 5 000 třeba. Takže tak, dala bych tam 5 milionů. Everybody's takže tak jo, takže jdeme hrát. Když tak, kdybyste něco slyšeli, tak to byl můj taťka. Nám hraješ. Tak lásko, co koupíme jako první? Já bych holkám udělal překvapení. Tak jo. Ale nejenom holkám. Jo, taky Adámkovi. Ale teď se chci převléct, protože jako fakt už nechci být v tom pracovním a chci mít klid. Chápu, já chci mít taky někdy klid. Asi dám mezi tím asi masku. Lásko, já jdu cvičit a pohlídal bys mi dole, když tak malýho. Jo. Však jsme chlapi, my to zvládneme. Dobře. Čau. Čau. Yes. Můj sen se mi splnil. Jsme milionáři. Miliardáři. Tak. Vezmu si odklad a tady si dám svoje penízky. Tak, a jdu si asi koupit ty V-Bucksy. Jde. Tak. Píp. Píp. Dělejte, že to je už v tom mobilu, jo? Takže, tak jo. Yes, mám V-Bucksy. Yes. Mohla bych něco koupit papínce. Dělejte, že jsem to prostě jakže kupuju přes nějaký prostě e-shop nebo prostě přes něco, ale já to teď takhle musím mít.
tu třeba Pepince jídlo. Tak, Pepinka tu má pepení. Yes, koupila jsem jí aspoň něco. Dám si to tu do zásoby Pinky. Tak, co bych chtěla zase? Nevím. Jakože dělejte, že ti rodiče jdou teď chystat to překvapení, jo? Prostě nějaký dárek, že dostanou. Takže tak. Třeba dostanou kytičku nebo něco prostě, jo? Já to tu musím dát. Mně se to strašně líbí. A to srdíčko je nádherné. Tak. Tak. Že dostanou třeba něco prostě pěkného ty holky. Takže tak. Tak. Dáme tu takové pasičkové hodiny. Tak. Třeba toto srdíčko holky budou mít spolu. Každá bude mít tady ten mikrofon. Tak a teď si koupí pořádné jídlo a potom ještě prostě něco. Jo. 3, 4. Holky, pojďte sem, máme pro vás překvápko. Jo, bez mobilu. Dobře, jsem tu. Já taky. Tak, holky, každá si vemte srdíčka půlku, každá jeden. A tohle pěkně, holky, stálo 20 milionů. Jsme matching, my to chceme spojit. Wow. Tak vy budete mít taky spolu snad, ne? Asi. A tady máte ještě každá hodiny. Bo každá bude mít jeden. Já tu zeleno-modrý. Dobře. A každá jeden. Tak. Tak. Mňam. Kaš. Mňam. Hej lidičky, já to asi za chvilku ten vlog uzavřu, protože prostě už to bude docela dlouho, jenom jakože 10 minut, ale asi bude taky druhý, jakože že prostě bude další třetí, anebo to už bude takhle stačit, anebo to udělám to prostě nějak víc, jo? Jakože dělejte, že utratili jako už fakt hodně a mají tam nějak 50 milionů. Nejsou zas tak hodně bohatí, jo? Takže třeba prostě strašně hodně už odebrali a zbývá jim třeba jako jenom 5 000. Takže jim zbývají 5 jenom 1000. Prostě nakoupili prostě nějaké věci, jo? Nevím jaké, potom je tam dodělám, takže tak. Tak. Třeba ale prostě koupili kolo za 600, jo? Bych ji dala třeba. Jí koupili třeba 3D tiskárnu. Už to stačí. Mě zajímalo, co v tom je. Je tu tiskárnu nějakou nebude mít. Něco jako fakt drahého, aby třeba
to měli tak. Třeba toto. Jo, tak dám mi tu toto, který stojí 1000. Toto stojí 500. To dám na tu králíčka. Potom jí tu dám ještě mikrofon za 2000. A jinak chodí na to. Každý hru takovou. Tak, to bylo asi všechno z vlogu, takže asi bude další jakože jiný díl, než jakože seznamování všeho a tak. Takže bye!